V těchto dnech si můžeme připomenout 60. výročí berlínské zdi, postavení berlínské zdi, která oddělovala východ a západ, byla jako součástí železné opony. Co nám k tomu řeknete, pane Zbořile? No, my jsme si příliš zvykli na to považovat tu berlínskou zeď jako jednostranný krok vlády Německé demokratické republiky, a trochu jsme zapomněli na to, že statut rozděleného Berlína nedával žádné pravomoci nebo velké pravomoci vládě demokratické, Německé demokratické republiky, ale že se o tom muselo rozhodovat na spojenecké úrovni, protože ten zvláštní pořádek a vyznačení hranic Berlína vzniklo na základě dohody v Postupimi. To, že se ty hranice čas od času trošku změnily, je druhá věc, ale Berlín byl v podstatě izolován od bývalých území v té takzvané západní zóně, a dokonce se cesty přes Berlín musely organizovat jenom po určitých železničních nebo silničních koridorech. Ten samotný akt postavení berlínské zdi a rozdělení Berlína, to byla sice taková až přepadová akce, ke které došlo během několika hodin, ale to uzavření a rozdělení Berlína tou masivní zdí pokračovalo nebo trvalo ještě několik let, než došlo k úplnému uzavření. My jsme byli se školou někdy v roce 65, 66 na návštěvě Freie Universität v západní části Berlína, a to už se mluvilo o určitém uvolnění, ale museli jsme bydlet ve východní části a denně jsme přes tu zeď přecházeli, a ta zeď se stále ještě budovala. Bouraly se domy té obvyklé výše zdi, a z nich mimochodem někteří ti bourači utíkali také na západ, a dost často se ještě mluvilo, a nejenom mluvilo, ale i střílelo na této vlastně dohodnuté hranici. Jedna věc, o které se vůbec nemluví, je, zda ta zeď nebyla postavená také mimo jiné proto, že se ta Spolková republika Německo obávala rostoucího útěku, rostoucí migrace z východní části nebo s tou Sovětským svazem kontrolované části Německa na západ, a že se obávala tím, že to tehdy se nepoužívalo to slovo "my to zvládneme", ale možná, že tam šlo o obavy, že ten příliv migrantů z východní části Německa bude až příliš masivní. No a samozřejmě ty důvody byly i tedy ekonomické, byly i ekonomické, i politické, a samozřejmě i ideologické.